Já jsem to teda místní, takže doufám, že mě ještě tak pořád berete po těch 13 letech, co jsem... Ale je to trošku přeházený, no. Zaskočilo mě to, no nicméně, takže já už pár let se soustředím na demonstrace v Londýně většinově a snažím se tam hledat takový ty příběhy, co se dějou za tou první linií, za těma třikolounama, za těma banerama, který mě moc nezajímají. Tak tohle zrovna, ta první fotka byla zrovna z demonstrace, kde se vlastně sešli lidi, co protestovali jakoby proti potratům. A tahle demonstrace je zase vlastně proti škrtům ve zdravotnictví britským a naprosto mě tam zaujala taková ta soukromá chvilka té holčičky, která je další holčička, která je zase na demonstraci a asi to tam hodně baví. Já jsem chtěl jenom vůbec nevím, jak jako pokračovat po tom předchozím příspěvku, protože mi to úplně uneslo. Tak jsem chtěl možná nahrnout, že si nechcete Bedřichovický vzít do Londýna na nějakou demošku, že bychom tam proti Zemanovi trošku něco zaprotestovali. Ale no, tak tady jsou holky, který za Evropskou unii skáčou. Ten Brexit je tam teď hodně aktuální samozřejmě a jsou tam protesty pro a proti. A tohle je zrovna pro Evropu. Tohle je demonstrace vlastně pro vědu a za finance pro vědu. Tenhle malý klučina chtěl být kosmonaut a asi mu řekl, že to nebude, tak to vzdal. Ale jak tam chodil zelený dinosaur, že jaký podobný další, takže... Tahle paní samozřejmě pochopila, o čem je dnešní svět, že jo? Takže dneska je můžný se dělat fotku s demonstrací pozadí. Takovýto selfiečko. Mě hrozně zajímají prostě ty takový ty věci, co se dělou na pomezí těch demonstrací, takový ty reakce těch lidí, takže tohle třeba si lidi zrovna fotí demonstraci a pánovi se tam chystá na mého čipsu jeden hlavu, že? A jinak, jak vidíte, tak tam lidi chodí ze svačinou ještě dneska, jako jsme jezdívali do Polska tehdy, tak oni pořád ještě to tam frčí. Tohle je zase taková domaška, představte si, jako jsme se dávali za 1. máje v mléční restauraci, jako vzali sami z okna, tak něco takového. A zrovna tahle to je teda docela vážný téma, to je vlastně, jestli jste slyšeli o tom, jak by hodil ten panelák Grenfell, tak tohle bylo vlastně jakoby za ty oběti. Tohle je úplný opak trošku, tohle je na Pride of London, paní byla unavená, potřebovala upravit vlasy. Asi. Tohle je, jak jste viděli, jak se modlili tam na té fotce, tak vlastně přes chodník proti ním byla tahle demonstrace, co se zase ženy, které vlastně demonstrují za vlastní volbu, vlastně za volbu vlastně prostě nechat si vzít děcko, že? Respektive potrat. No, tohle jste asi pochopili, o čem je. Tak tady vlastně jdou ultrapravicové skupinky tam dole pod mostem a nějaká paní má hrozně ráda, tak je tam zdraví ukazováčkem a prostředníčkem. Mám ještě jednu fotku, která následovala dole, je takový jeden hodně bez hlavy, bez vlasek pána, který na to odpovídá všechny. V Londýně se nosí i Stalin, Brežněv a hvězdy. Tohle je na 1. máje. Jsem to ukazoval pánem kamarádům a ty jako tomu nechtěli věřit. Prostě se tam děje, no, ale na druhé straně ten fakt, že tam prostě každý si může se svým názorem vyjít do ulic, je fascinující. Tady to je taková zvláštní demonstrace, respektive masivní demonstrace prostě ženy za svoje práva a za svoje slova. Vidíte, že jsou oddělený vlastně průdkem a oni tam stojí tak, jakože v tisících a tam sedí pánové a pak pijou kafe, kouří a smějí se jim tak, jakože tohle je takový zvláštní pohled, tam za vámi je vlastně Downing Street, kde sídlí premiér. A je to tak, jako si vzpomínám na ten 89., jak tady bylo spousta pankáčů, jak měnili jsme svět spolu. A tak tady ten pán tam chce taky měnit svět, tak tam hraje. Dneska už je to módní pro Japonce, že si jezdí dělat prostě svatební fotky k demonstracím. Takže tady paní se zrovna prochází před jednou takovou demoškou.
A myslím, že je to celkem originální, že dneska už takový ty západy slunce se nenosí, že tohle je taková demonstrace, která se dělala zhruba před rokem, kdy se všichni těšili na to, jak Theresa May vlastně skončí v politice a odejde a jako by se všichni připíjeli na její odchod. Nicméně ta paní je tam pořád. A tahle ta paní zrovna mě našla někde tu fotku na internetu a ozval se mi, je to francouzské. Tyhle vlasy znáte, nemusím představovat, respektive oni se objevují na každé demonstraci, tyhle ty dvě masky, ale asi to něco vypovídá o tom, jak je tam lidi mají rádi. Já jsem chtěl ještě, to je jedna taková ultrapravicová demonstrace taky, já jsem chtěl jenom hrozně pogratulovat, že se vám podařilo sem sehnat tolik lidí od šel. A že já jim to zrovna kazím takhle, jo? Že prostě jo. A nicméně tady pánové pravičáci, ultrapravičáci demonstrují a tam vlastně sebrali autobus a tak museli teď se řídit, že oni propíchli kola. Tady pán policista vůbec neví, kam má jít, kouká na mapu. Vlastně nikdo neví, kam má jít, tak stoupají na ty železní zábrany, aby se podívali vlastně kudy kam. Taky mě to zaujalo. Vlastně kam ta Británie míří. No a to jsem vlastně myslel nakonec tohleto, že je takový pozitivní. To je demonstrace zase za zdravotnictví a je vidět, že jsou tam všichni zdraví. Je to tak.